Ahoj, já jsem Míša a dneska tě vítám u dalšího dílu svojí nepravidelné série Proč. A dneska si řekneme, proč je skvělý bejt polda. Uniforma. Uniformně vypadá každý bez výjimky bezvadně. V tomto zaměstnání se určitě nebudete nudit a dokonce můžete pracovat i v utajení. Máš něco? Máš? Jo, určitě. Bacha baňka! Jak to, že mě poznali? Vždyť jsem celá v převleku! Ale nemusíte se bát o svůj život, protože je vám k dispozici služební zbraň. Slečno Míšová, předáváme vám služební zbraň a zacházejte s ní opatrně. Ano, budu, děkuju. Prosím. But first, let me take a selfie. Jako policista jste majitelem průkazu, který vám otevře mnohá vrátka. Dobrý večer, občane. Můžete se mi identifikovat? Ukažte mi váš průkaz. No prosím, jak je libo. Průkaz. Děláte si srandu, to je zrcátko. Kde je ta moje fotka? Občane, nevymlouvejte se a identifikujte se mi. Jako policista máte přirozenou autoritu. Ahoj, okamžitě mi udělej něco k jídlu. Cože? Už máš u celej prácha vyluxováno! To se nejminde, já jsem si dělala srandu. No tak koukej, maza. V tomto zaměstnání se vám nabízí i skryté přivýdělky, například úplatky. Slyšela jsem, že se tady v poslední době ztrácejí malí děti. Tak kolik to bude tentokrát? Tentokrát to bude 5 klacků. Neustále se setkáváte se zajímavými lidmi. Dobrý večer, pane řidiči, silniční kontrola. Prosím, vystupte si z vozidla. Ale, co pak to tady máme? A kde pak máme zbytek? V kufru, svázaná. 50 odstínů. No jo, teď už je mi to jasný. Tak to pro dnešek vyřešíme pouze domluvou. A pěkný večer. Okay. Jako policista taky víte, kde se co šustne. A pokud ne, můžete mít svého informátora. Hej, maličku, potřebujeme pomoc s vyšetřováním. Víš něco? Stará Kropáčková, netřídí odpad. Někteří policisté mají to štěstí, že mají s sebou perfektně vycvičeného pomocníka, služebního psa. Běž a zlikviduj toho parchanta! Víš co? Představ si, že ti ten parchant sebral hračku. Tak jinak, představ si, že ti ten parchant vyvražil celou rodinu. Víš co? Představ si, že ti ten parchant sežral všechny piškotky. Díky policejní uniformě máme další možnost při výdělku. Right. Raise your arms in the air. And now she comes.
díky, že jste vydrželi opět až do konce. Těším se na vás u dalšího videa a mějte se skvěle. Pa, pa.